Volal jsi mě, hochu? Fujtajbl. Fujtajbl ve spolek. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dneska bez plechu. Již nejsme nepřátelé. K čemu tedy plech a zbroj? A zdraví. O, toť znamenité mazadlo. Co zas? Tatínku, nezapomeň na to překvapení. Pravda. Pravda. Dle těchto břeven soudím, že to s opravou našeho společného sídla myslíte opravdu vážně. To teda myslíme! A dle tohoto léčivého nápoje, který mi zajisté budete donášet i nadále, to teda budeme! Soudím, že ke mně chováte opravdovou náklonnost. To teda chováme! Proto učiním kouzlo takové,